Vždycky správnou odpověď zakřížkujete. Máme Honzíka a Báru. No, Veruška poslední. I na tebe taky se dostane. Co je to pro tě? Je to pružné. Je to pružné. No, není. Já už vím, co to je. Není to prase. Počkejte tady, neutěkajte spůr dozadu dopředu. To je. Neumíme, co tam druhé. To nemůže být bezvěr. To je lám. Jo, výborně. Ani srnka, ani zajíc, ani kuna. Jo, fakt je to. Já jsem přesně taky z kouřiny. Ty už to víš. Šesterák. Výborně. Arny, vedeš. Ne, Arny. Co to je? Je to mládě některého ze zvířat. Vždycky to bývalo, že je typický nos to má. No tak to vím. To je hrozně lehké. To já si poznávám. Zkrátka jim mladý musí být dělat to do sílu. Jo, děcka. Já vím, co je tam na té dumná. Počkej, to máš. To je sám. Ale je to na jo. Je to na druhou. No, tak protože máš zásahy tady a odpaluješ určitým způsobem. Thank you.
Pep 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 p